první liga ledního hokeje na Kladně. Už v neděli večer mohou udělat hokejoví rytíři poslední krok k postupu do semifinále play-off. Za stavu série 3-2 na zápasy hostí šestý duel kladenský zimní stadion, kde bude první buli vhozeno úderem 18. hodiny. Naším předzápasovým pátečním hostem je nejproduktivnější hráč Kladna v probíhajícím play-off, útočník David Stach. Davide, vítej u nás v rádiu. Dobrý den. Jsi nevzal hokejku ani brusle? No nevzal, to snad nebudu potřebovat. Ale v neděli určitě. Máte do neděle tréninky, nebo co bude? Dneska jsme měli trénink dobrovolný a zítra budeme mít předzápasový trénink a v neděli rozbruslení. Na kontě máš 5 branek, k tomu 2 asistence. Je snad Jihlava tvým oblíbeným soupeřem? Připomenu, že se ti proti Dukle dařilo i v základní části. Je to můj nejoblíbenější soupeř, no nevím, čím to je, ale... Brankářem, možná i brankářem. Možná brankářem, ale... Daří se mi proti jim, no, tak doufám, že to nezakřiknu. Mm. Ve vyřazovací fázi jste odehráli proti Jihlavě 5 utkání, včetně 3 na Vysočině. Které bylo z tvého pohledu nejtěžší a proč? Nejtěžší byl ten zápas čtvrtý doma, kdy jsme vyrovnali na 2-2, protože jsme prohrávali chvilku před koncem. A pak jste vyhráli prodloužení. A vyhráli jsme prodloužení, tak to bylo asi nejdůležitější. Já myslel, že ta Jihlava, jakože když jedete potom do Jihlavy, až tak moc se vám ven nedařilo a teď jste hráli hrozně moc těžký zápas. To jo, ale kdyby jsme bývali doma prohráli ten čtvrtý zápas, tak už jsme prohrávali 3-1 a to třikrát za sebou vyhrát v playoff, to není sranda. Nejtěžší bývá učinit poslední krok. Zvládli jste situaci, kdy jste za stavu 0-2 na utkání nesměli zaváhat. Teď je poprvé pod tlakem Jihlava, která třikrát za sebou těsně prohrála. Cítí kabina rytířů, že by mohla mít psychicky navrch? Poprvé vedeme v té sérii, takže já doufám, že to dotáhneme v neděli. No, myslím si, že jsme psychicky na tom mnohem líp teď, protože máme 2 matchboly. Říká se, že playoff dělají brankáři. Oba týmy vystřídají v sériích po 2 golmanech. Co říkáš její výkonům? Třeba jihlavské jedničce Rytichovi si dal už 4 branky, takže ho máš rád. No, já jsem mu dal ty 4 góly, ale on chytá fakt výborně. Jako já musím říct, že jsem to ani nečekal, že bude tak dobrý. Hmm, takže zatímco on chytá výborně, ty střílíš ještě líp. Jinak by to tam nepadalo. To jsem nechtěl říct, také jsem to nemyslel, ale... Ale řekl to. Takže další povídání bude po písničce. Jsme všude s tebou. Relax Radio. První liga ledního hokeje na Kladně. Naším hostem je nejproduktivnější kladenský rytíř, útočník David Stach, nejproduktivnější, co se týká teď čtvrtfinále play-off. Play-off je taky o disciplíně. Ze začátku bylo v utkání s Jihlavou mnoho vyloučených, třeba ve čtvrtek už jich bylo mnohem méně. Poučili jste se, nebo jsou rozhodčí benevolentnější? Tak my s tím máme problémy celou sezónu, že jsme furt vyloučovaní. Se perete. No, nepereme se, ale mysleli jsme si, že to je rozhodčíma, ale rozhodčíma to asi není. První dva zápasy byli šílený tady z toho pohledu, ale pak jsme se trošku sklidnili a... No ten v neděli bude hodně jako napjatý, tam budou určitě i hlava chtít vyvolat jakékoliv roztržky. No to bude určitě napjatý. Bude... I diváci. Doufám, že bude vyprodáno, tak uvidíme, no. No co říkáš diváckému zájmu v obou městech? Myslíš, že po čtvrteční výhře by mohlo být vkladně vyprodáno v neděli? Já doufám, že jo. Že bude plno. Čtvrtfinále play-off není jenom Kladno a Jihlava. Co říkáš vývoji dalších sérií? Řekl bych, že jsou určitě zajímavé. Tak si sleduješ, že si máš čas. Sledu. No tak Chomutov už prohrál 2 zápasy, to se nečekalo, tak by jim to, když my postoupíme, tak jim snad vzali aspoň nějaký síly. Mm-hmm. A Benátky se myslím doufal trošku, že vyřadějí Budějovice, no ale to se asi nepovede. Loni si hrál v Havlíčkově Brodu, který je jistým sestupujícím. Mrzí tě to hodně, nebo to neprožíváš? Tak já to nějak neprožívám, já jsem Kladeňák a samozřejmě... Kdybych se mě někdo zeptal, koho bych chtěl, aby se stoupil, tak bych určitě neřekl Brod, ale tak jako je mi to nějak jedno. Co říkáš přestupu majitele rytířů Jaromíra Jágra k florickým Panterům? No, bylo to určitě překvapení, no. Ale tak mají šanci na playoff, tak se uvidí, no. Já myslím, že jim to vyjde. Věříš, že se s ním někdy zahraješ v jednom týmu? No, tak to asi sen každého kluka, že? Si zahrát s Jardou Jágrem, no. Ale tak když se vrátí a hrál bych s ním, tak to by byl určitě splněný můj sen. Když mluvíme o zámoří, zeptám se, nakolik jste si už zvykli na užší kluziště, které postavil právě Jaromír Jágr a začíná být výhodou, nebo? No tak už jsme tam odehráli nějaký zápasy, takže já myslím, že to začíná být výhodou, no. Ale do začátku to teda moc výhoda nebyla. Jak
to? Že to bylo rychlejší? Nebo? Bylo to rychlejší a málo času na všechno, no. A týmy, který jsem přijeli bránit, tak to měli daleko jednodušší. A ještě nakonec poslední rodinný dotaz, kdo tě víc chválí, nebo na druhou stranu pěkně péruje, táta nebo děda? Připomínám, že oba dva jsou hokejisté. Myslím, že jsou na tom oba dva úplně stejně. Naším hostem byl útočník David Stach, přijdeme v neděli na hokej, kdy se vhazuje Buly v 18.00 na kladenském zimním stadionu. Díky. Díky, naschledanou. Jsme všude s tebou. Relax Radio.